Tak, klimatizace nám běží naplno, ale jak je vidět, některým jednotlivcům to nestačí. Když jsem byl malý kluk, tak jsme koukali na animované příběhy Slavný lovec Pampalíny. Pamatujete si ho, jak vždycky sundal klobouk, utřel se a pak vykroutil ten hadr, tak si teďka připadám. Ještě jednou bych vás rád pozdravil, milí sourozenci v Pánu Ježíši Kristu, i hosté, i mládeži, a popřál vám milost od Boha Otce našeho a od Pána Ježíše Krista. Než začneme kázání, tak na úvod bych rád jeden příběh. Zeptám se, jestli jste někdy slyšeli jméno Benjamin West. Kdo se zajímáte o umění, tak víte, že to byl významný americko-anglický malíř. Maloval portréty, pocházel z Ameriky, ale později maloval v Anglii. V Anglii mu říkali americký Rafael. A on maloval portréty dokonce i královské rodině. Ale byl to věřící člověk, maloval i mnoho motivů z Bible, třeba Ježíše, jak uzdravuje nemocné, Josueho, jak prochází Jordán s archou úmluvy a další a další. V té umělecké dráze, vlastně asi nejvyšší post, kterého v Anglii můžete dosáhnout, tak on byl prezidentem Královské akademie. Takže jo, opravdu to byl významný malíř, jeho mecenášem dokonce byl sám král Jiří III. To, proč jsem tohoto malíře vzpomenul, protože bych se rád podělil o klíčový, naprosto klíčový moment z jeho života. Jednoho dne maminka někam odešla pryč, byl z 10 dětí, takže jako pěkná smečka doma. A když maminka odešla, tak on našel několik lahviček s inkoustem. A to byl úžasný poklad. S tím se dalo tvořit. A tak začal malovat svůj první portrét. Maloval sestru Sally. No, kdo jste měli malí děti, o fous větší než Honzík, spíš jako je Zuzanka, nebo jo, prostě Tadeášek, tak víte, jak to vypadá, když děti malujou. Inkoustem. A ten výsledek, ten obrázek, z pohledu dospělého se teda v žádném případě nepovedl. Protože když se máma vrátila domů, tak uviděla inkoust pocintanej doma po podlaze, kaňky na papíru, modrý byly tváře, ruce, prostě všecko. A možná v tuhle chvíli tak velká část rodičů by se rozčílila a řešila by to, co je na té zemi a na rukávu a teď ty kaňky na stole, na papíru. Prostě co jsi to udělal, takovej čuninec, tohle nemůžeš dělat. Stalo se vám to někdy, že se unavení vrátíte domů a tam výbuch atomovky? Mě ten příběh strašně oslovil, protože víte, co udělala ta jeho maminka? Podívala se na obrázek, teď úplně se ve vás všechno sevře, teď uviděla tu pózující sestru a řekla, ach, to je Sally, a políbila ho. A když potom psali paměti s tím malířem, tak ten Benjamin West napsal, polibek mé matky, v tu chvíli ze mě udělal opravdového malíře. Když jsem tenhle příběh slyšel, tak jsem ho chvilku rozdejchával. Protože jsem si uvědomil jednu věc, že když se něco v mém životě nepovede, co já vlastně vidím? Vidím neúspěch? Nebo na co já se soustředím? Na chyby? Já vidím spoustu chyb. Vidím chyby svoje, vidím chyby druhých. A já jsem si uvědomil, kdo poukazuje na chyby. Boží nepřítel. U Zachariáše ve 3. kapitole tam ten text ukazuje satana, jak vznáší obžalobu na velekněze Jošu. Ve Zjevení 12.10 tam je
napsáno, že Satan je žalobce našich bratří, který je před Bohem osočoval dnem i nocí. Ty kaňky tam skutečně byly. Ten Ingous všude po zemi, ta máma měla ukázat na ty chyby, aby ho vychovala. A možná by pak ale žádnej malíř nikdy nebyl. Ta žena v tu chvíli viděla záměr, proč on to maloval. A tohle mě na tom příběhu dostalo, že Pán Bůh vidí záměr, proč ty něco děláš. I když se to třeba nepovede. A co víc, Pán Bůh ještě vidí původní záměr, který on s tebou měl. Pán Bůh tě vidí takového, jaký ty bys byl, nebo jaký bys byla, kdybys nebyla pokřivená hříchem. To je jako úžasná věc. Pán Bůh je soudce, Pán Bůh je zákonodárce, a přitom, když člověk vyzná svoje viny, Pán Bůh tě vidí takového, jaká bys byla, nebo takovou, jaká bys byla, kdybys nebyla pokřivená hříchem. Pán Bůh nám dává najevo svoji lásku, kterou, a ono to už zaznělo, mně se moc líbilo, že spousta věcí, co dneska zaznělo v první půli bohoslužby v sobotní škole, tak to mám připraveno dnes, že o tom chci mluvit. Ta boží láska nás motivuje být lepšími lidmi. A teď rozhodnutí z toho dnešního příběhu. Pro mě osobně jsem si z toho vzal to, že já chci v lidech vidět ten původní záměr, ne ty chyby kolem. Chci dávat lidem najevo lásku, protože Bůh je láska a já chci odrážet jeho charakter. Tolik příběh. Kdo máte Boží slovo, otevřte list Koloským 3. kapitolu. Koloským 3. kapitola. Dneska je obřad památky Večeře Páně. A když člověk domýšlí její význam, to je nesmírně hluboký obřad, který má vliv na moji věčnost a současně to má vliv i na ten obyčejný každodenní život. A rád bych se na úvod s váma podělil o úžasný text, který je zaznamenán v Koloským ve 3. kapitole. Čtu s Koloským 3. kapitoly, prvních 15 veršů. List Koloským 3. kapitola. Protože jste byli vzkříšeni s Kristem, hledejte to, co je nad vámi, kde Kristus sedí na pravici Boží. K tomu směřujte, a ne k pozemským věcem. Zemřeli jste a váš život je skryt spolu s Kristem v Bohu. Ale až se ukáže Kristus, váš život, tehdy i vy se s ním ukážete ve slávě. Proto umrtvujte své pozemské sklony, smilstvo, necudnost, vášeň, zlou touhu a hrabivost, která je modloslužbou. Pro takové věci přichází Boží hněv. I vy jste dříve takhle jednali, ale nyní odhoďte to všecko. Zlobu, hněv, špatnost, rouhání, pomluvy z vašich úst. Neobelhávejte jeden druhého, svlékněte ze sebe starého člověka i s jeho skutky a oblékněte nového, který dochází pravého poznání, když se obnovuje podle obrazu svého stvořitele. Potom už není Řek a Žid, obřezaný a neobřezaný, barbar, divoch, otrok a svobodný, ale všechno a ve všech Kristus. Jako vyvolení Boží, svatí a milovaní, oblékněte milosrdný soucit, dobrotu, skromnost, pokoru a trpělivost. Snášejte se navzájem a odpouštějte si, má-li kdo něco proti druhému. Jako Bůh odpustil vám, odpouštějte i vy. Především však mějte lásku, která všechno spojuje k dokonalosti. A ve vašem srdci
ať vládne pokoj Kristův. K němuž jste byli povoláni v jedno společné tělo a buďte vděční. To je velice silný text. Až budete mít chvilku, vraťte se doma k tomu textu Koloským 3. kapitola. Zkuste ho domyslet. Zkuste to domyslet, co to je v tom mým životě, že máme směřovat k tomu, co je nad náma. Že ten náš život je skrytý v Bohu. Že máme odhodit všechno špatné, že máme umrtvovat svoje sklony a naopak, že máme obléknout milosrdný soucit a mít lásku, která všechno spojuje k dokonalosti. Zkuste tohle doma domyslet. My jsme v sobotní škole tady citovali 1. Janovu 4.8, že Bůh je láska. Celý vesmír, který tento Bůh láska stvořil, tak funguje právě na principu lásky. Každá bytost přemýšlí, jak způsobit dobro tomu druhému. Jak potěšit, jak povzbudit, jak udělat radost. Vůbec nemyslí na sebe, ale myslí na potřeby těch druhých. Přesto absolutně nikdo nestrádá, protože všichni kolem tebe myslí jenom na to, jak tebe potěšit, jak tebe rozzářit, jak tebe nasytit dobrem. A takhle funguje celý vesmír. Dočasně to má jednu výjimku a tou je planeta Země a moje chování k vám. Hřích přinesl sobectví a do téhle sebestřednosti tak přichází Pán Bůh a jako hranici, jak jsme tady před chvilkou mluvili o tom, že ten muž vymezuje hranice, aby chránil svoji rodinu, tak touhle hranicí z té boží strany je boží zákon. Boží zákon je vyjádření boží lásky v každodenním životě. Deuteronomium 4.40. Dbej na jeho nařízení a příkazy, které ti dnes udílím, aby se vedlo dobře tobě i tvým synům po tobě. Boží zákon je vyjádření principu lásky a současně je to ochrana. Dbej na zákon, aby se s tebou druhým dobře žilo. To je princip celého vesmíru. Věřící člověk, Kristovec, křesťan, tak přináší nebe na zemi. Ten způsob myšlení, jak tě potěším, jak tě povzbudím, jak tě nasytím dobrem. A když Ježíš vysvětluje tenhle princip svým posluchačům, to byli věřící lidi odmala, tak říká, kdo tě prosí, tomu dej, kdo si od tebe chce vypůjčit, od toho se neodvracej. A ten verš je pro mě mimořádně silný v tom, že ten Ježíš potom přidal dlouhý seznam, kdy to neplatí. Neplatí to pro farizeje, protože mnozí z nich jsou pokrytci. Neplatí to pro samařany, protože oni věří špatně, oni věří podle lidské tradice, ne podle božího slova. Václav na mě kouká nedůvěřivě. Jo. Ta myšlenka je, koho ten Ježíš takto vyloučil? A odpověď je, že nikoho. Ten verš je pro mě osobně strašně silný právě v tom, že žádnej takovej seznam tam nedal. Prostě když ty můžeš, způsobuj dobro. Kdo tě prosí, tomu dej. Kdo si chce vypůjčit, od toho se neodvracej. Ne, protože z toho ty něco máš, ale princip, protože ty odrážíš ten boží princip nezasloužené lásky, lásky agape. A když Ježíš říká Matouš 5.44, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují, tak on to neříká kvůli tomu, že mi chce nastavit vysokou laťku, na kterou já ani nedohlídnu, ale protože to je princip nebes, kam my směřujeme. Tohle dělejte, protože u nás doma v božím království my takhle jednáme. Tohle dělejte, verš 45., abyste byli syny nebeského Otce. Mně se to dobře poslouchá, když je to, jakože Pán Bůh dává něco mně.
ale ten Ježíš mě zve, abych já byl stejný jako Pán Bůh a tohle dobro, abych dával druhým, protože on, opět princip, dává svému slunci svítit na zlé i dobré a déšť posílá na spravedlivé i nespravedlivé. A aby nebylo omylu, tak ve 48. verši v překladu slova na cestu, buďte tak dokonalí v lásce, jako je váš nebeský Otec. Samozřejmě je to otázka, co to je být dokonalý v lásce, protože dokonalost není bezbřehost. Jan 14.15. Milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání, protože zákonem způsobuju dobro. A jak už tady zaznělo před nějakým časem, když jsme diskutovali o tom, jestli pronajmout, nepronajmout, náš úkol jako adventistů není hlásat sobotu, ale seznámit sami sebe i lidi kolem nás s Ježíšem, abychom si ho zamilovali. Lidi, kteří milují Ježíše, tak se ptají, co máme dělat. Jak se ta moje důvěra Pánu Bohu projevuje v tom obyčejným každodenním žití? Jak těm lidem představit toho Ježíše? Tak samozřejmě jednak tím, že ho sami máme rádi. Pak taky tím, že jsme věrni Božímu zákonu. A tím je myšleno nejenom ta vzpomenutá sobota, ta je důležitá, ale stejně, že nebudeš dychtivě hledět. Nebudeš se na něj ve svém srdci hněvat. Nebudeš snižovat svého bratra. A ta třetí, jak lidem představit Ježíše, je právě to, jak jednáš. Jak, pro sebe jsem si to pojmenoval duchem nebes. Jo, že k tomu milovat Ježíše, k tomu být věrný v zákoně, je, jak já přemýšlím o druhých, jak já mluvím o druhých, jak se k lidem chovám. Protože na tomhle ti lidi uvidí, že jsme byli s Ježíšem. A popravdě řečeno, tady mám obrovský, jako, tady si uvědomuju tu zvrácenost mojí lidské přirozenosti, protože s někým mi to jde líp a s mnohými mi to jde jako na sílu, jako, no nejde mi to. Ale tak se aspoň člověk modlí, abych dokázal toho ducha nebes žít. Ne protože to je správně, ale protože že chci, aby Pán Bůh proměňoval moje srdce do té podoby těch nebes. A hodně jsem nad tím přemýšlel právě v souvislosti s tím dnešním obřadem, protože ten obřad památky Večeře Páně je připomínka Ježíšovy lásky agapé ke mně. A tím, že já přicházím dneska k tomu dnešnímu obřadu, tak já přijímám tu lásku. A vždycky u každé památky si kladu otázku, Pane Bože, jako děkuju, tohle je super, to si nezasloužím, uvědomuju si to, ale jak já ti odpovím na to tvoje odpuštění? Na začátku jsme mluvili o tom, jak se v vozovkách žije křesťanství u nás doma, v Božím království. Problém ale je, že v tom Božím království tam je jenom dobro. Tam není problém přemýšlet, jak tě rozsvítím, ale jak tyhle principy lásky agapé žít tady na zemi, protože tady a teď, tady je hřích, tady je zlo a tady je snaha o zneužití naprosto všeho dobrýho, s čím ty přijdeš. A víte, co ten Ježíš říká? Žij to úplně stejně. Protože ten život s Ježíšem, to křesťanství, to není zájmový klub ve smyslu, že když mám čas a mám chuť a není to pro mě nevýhodný, no tak já jsem křesťan. Ale když nemám čas, tak nejdu a když se mi nechce a když je to pro mě nevýhodný, tak... Následování Ježíše je o sebezapření a oběti. A to se moc dobře říká, dokud to nemusím. Židům 4.12. Slovo Boží je živé, je mocné a ostřejší než jakýkoliv dvojsečný meč. Proniká až na rozhraní duše a ducha, kostí a morku a rozsuzuje touhy i myšlenky srdce. Někde jsem četl, vůbec netuším, kde to bylo,
jeden text, který jsem přijal za svůj, a ten autor psal, že mu vůbec nedělají těžkou hlavu ty verše v Bibli, kterým nerozumí. Ale že mu dělají těžkou hlavu ty verše, kterým rozumí. A popravdě řečeno, ten text Koloským, 3. kapitola, to mi dělá opravdu těžkou hlavu. Jako boží milovaní oblékněte milosrdný soucit, dobrotu, skromnost, pokoru, trpělivost. Odhoďte zlobu, hněv, špatnost, rouhání, pomluvy z vašich úst. Tomu já jsem moc dobře rozuměl. Ten text má obrovskou sílu. Kdo jsme pokřtěni, máme smlouvu s Pánem Bohem. Protože jsme byli vzkříšeni spolu s Kristem. Můj starý život, tak jako to moc pěkně mluvil Dan v sobotní škole, ten starý člověk, to zemřelo ve vodním hrobě a je tady novej. A Koloským 3.14 řekne, především však mějte nepodmíněnou lásku, lásku agape. A jestli beru ten dnešní obřad vážně, jestli beru Boží slovo vážně, co takhle si vybrat některou z těch věcí, co jsme četli? Třeba, já nevím, ten soucit, nebo dobrotu, skromnost, pokoru, nebo trpělivost. A modlit se za to, ať mi Pán Bůh dává sílu takhle žít. A za sebe vám chci nabídnout tohle rozhodnutí. Jsem rozhodnut milovat tě láskou agape. Jsem rozhodnut budovat a přijímat každého z vás bez ohledu na to, co ty říkáš nebo co ty děláš. A já jsem uvnitř udělal rozhodnutí tě milovat bez ohledu na tvoje jednání. Neexistuje nic, co se v minulosti stalo, co se teď děje nebo v budoucnu, co uděláš, proč bych tě přestal mít rád. Dobře, možná nebudu se vším souhlasit, ale chci tě mít v lásce jako člověka. Chci dělat všechno, všechno, co je v mých silách, abych tě zachoval v Boží lásce. My máme v úterý takovou skupinku, která nás neuvěřitelným způsobem stmelila a posunula. A k tomuhle rozhodnutí mi pomohla právě ta úterní skupinka. Protože beru Boží slovo vážně, dávám ze svého života pryč zlobu a hněv. A říkám to tady před Petrou a ona moc dobře ví. Chci slíbit svojí manželce, svým dětem i tobě, že dávám pryč ze svého života zlobu a hněv. Jako Pán Bůh odpustil mě, tak chci dát odpuštění i tobě. Tohle je můj slib. A jestli ty bereš Boží slovo vážně, tak tě zvu. Zvu tě k tomu, abys ve svém srdci, možná dnes, možná v budoucnu, až k tomu dozraješ, nevím, ale udělej ve svém srdci podobný slib. Závěrečné shrnutí. Jako vždy tři myšlenky. Ta první myšlenka, že chci v lidech vidět ten původní záměr, ne ty chyby kolem. Protože to křesťanství, ten život s Ježíšem, to není zájmový klub. Jakože když mám čas, když mám chuť, když to pro mě není nevýhodný, tak jsem křesťan. Ne, já chci následovat Ježíše ve všem. I kdyby to mělo přinášet sebezapření, i kdyby to mělo přinášet oběť. Chci následovat Ježíše. Druhá myšlenka. Poslání adventistů je seznámit lidi s Ježíšem. Tím, že ho sami máme rádi, tím, že jsme věrní Božímu zákonu. A ta třetí věc byla ten duch nebes. Jak myslím o druhých, jak mluvím, jak se k ním chovám. Protože na tomhle ti lidi uvidí, že jsme byli s Ježíšem. Poslední třetí,
byl slib lásky. Vybrat si jednu věc a udělat rozhodnutí. To je pozvánka. Pozvánka dnešního dopoledne. Moc bych přál vám i sobě, aby jsme jednak to rozhodnutí udělali a jednak, aby nám Pán Bůh dal sílu v tom rozhodnutí taky setrvat. Pán Bůh vám žehnej. Amen. Skloníme se k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, nemáme nic, čím bychom poděkovali, čím bychom vrátili nebo jakkoliv vynahradili to, co ty jsi udělal pro nás. Máme jenom svoje hříchy. Děkuju, Pane, že jsi to s náma nezabalil a dáváš nám sílu to nezabalit sami se sebou. Dáváš nám sílu k novému začátku. Tvoje láska, tvoje dobrota nám dává sílu k tomu být lepšími lidmi. Prosím, Pane, očisti svého služebníka, abych mohl vyprosit tvoje požehnání pro tvůj lid. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého se všemi námi. Amen. Amen. Můžeme se posadit.